Takže ahoj, vítám vás u 27. dílu ze hry Minecraft, a to survivalu. A dneska se vrhneme na dodělání naší čínské budovy. A uvidíme, co stihneme, asi to tak stihneme dostavit. No, vypadá to pěkně, ta brána dole, cože, úplně cože. Tam zaděláme tu dírku vlevo, tam je to tam trošku kazí. No, to bude hezký. Tady uděláme takovou jako chodbu a pak tam dáme dolů jako by dveře. A tady uděláme ještě tu vrchní patro. Tak jdem na to. Ještě trošku zahlínujeme, to vypadá líp. To bude hezký. Tam dáme světla. Takže co jako? A co jako? Dostaneme se nahoru, jo. Tady teda máme takhle, máme ještě nějaký ploty. Jo, jsme si to vyrobili, jsem šikulka. Předvyrobila jsem si něco už. Tak. Takhle. To bude jenom takový jakože balkónek. Výhledovej. To mi nezbyla, ten vršek nevadí. A tady pak uděláme nějakou podlahu, takže začneme, máme ještě tmavý dřevo, jo, máme, to je dobrý. No ale jako nevím, jak tam jsou ty okna, už jsem to zapomněla, takže tady je okno, takže... No dokola je to všude prostě. Jo, tam je dvojitý. Dvojitý uprostřed, takže jeden, dva, a tady bude okno. Ale... Terinko. Dobrý. Šup. Tady jedno okno. Druhý okno. Dveře jenom jedny. Jo, tady by mělo být asi okno. A tady asi taky. Nebo počkat, nebo dáme takhle. Tady dáme okno sem. Takový trošku kostrbatý. Vidíme, jak to bude. Au, to jsem nechtěla. Bude krásný. Ne, ještě máme stack, tak je to dobrý. Jo, to je přesně ono. Super, no a teď. Teď nastane to, co právě tady chci udělat. Takže, ta střecha asi, tak to uděláme. Že už teda rovnou uděláme takhle. Au. Proč jsem tak pidlovoká, sakra. To bylo se potom všechno vyčistit, tak. Takhle, tam to nevím, ale tady to dáme. Určitě. Takhle. Ne. Jo, to je přesně ono. Přesně chtěla. Tak a tady a tady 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 takhle tady takhle takhle. To by šlo. Jak to bude vypadat? Asi tak, jak potřebuji. Tady dáme asi po celém, počkat, možná to necháme jenom tam. A tady dáme takovou, vidíme, pak si to vymyslíme.
to teď, tak asi bych možná určitě udělala, aby se měli za co zapojit. Tak. A tady teda to uděláme taky, ať to je stejný. Všechno. To ještě bude hezký, když tam dáme teda ještě možná jednu. Tam bychom, no jasně, to bude hezký. Au! Jo, jo, to je hezčí. A tam bychom dali asi možná plotík. Je. Tak a sem bychom dali toto. Jo, počka, tam je half block, aha. Tak ještě tam dáme jeden. Tak. Jakože podstata. Ozdoby. Jo, to bude pěkný, to bude pěkný. Ještě bych tam dala asi možná blok. Překlad ještě blok. Bude to už moc? No, i když. Vypadá to zajímavě. No, uvidíme. Uděláme to na potom na druhé straně stejně a uvidíme, jak to bude vypadat. Tak. A tady, tady určitě si dám teda celý bloky. Bude to naše čínská budova. Jo, tak to jo, tam zase dáme tohle klasika a potom vršek uděláme ještě, myslím, že jednou jsme mohli určitě. Neříkej, že už nemám schody. Mám. Jsem žádný Bčko. Dala takhle. Co to už pomoc nezbírat? Tak už. No, tak to už ne, takže to necháme, jak to je. Takhle bych to nechala. Zkusíme to, jak to bude pro tady. Tak. Jo, to přesně ano. A sem to dáme taky. Au. Uvidíme, jak to bude vypadat. To bude zajímavý. Takže. Jeden. Dva. A teď jak to tady je, se podíváme. Takže. Jeden, dva, potom je další, dva a je další jeden. Takže další, dva, další, dva, další, jeden. Další, dva, další, dva, další, jeden. Prd. Prd. A pak tady ještě teda. Gr, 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 takhle se rozčiluju. Jo, počkat, to je tady. Tak to je opravdu gr, gr. Tak, a zase. Klasiky, klasika. Jeden, dva. Jeden. Raz, dva, jeden, raz, dva, jeden, jeden, už mi to akorát vyšlo, ještě potřeba, mám ještě nějaké mám, šup a musím jít spát,
sa na to budem podívat. Teresko. Tak. Jo, to je nějak moc? Ne, ne, není. To budem podívat, jak to bude vypadat. Ještě si tady do tohohle. Do tohle teda přihodíme nějaké ty věci. Jsme to jako viděli. Jdem spát. Tady to pak udělám stejně, že si budu muset udělat teda ploty. To jsem teda zvědavá. Necháme se překvapit, dneska si sem dojdeme, pak se podíváme. Tak držte pěstička, i to vypadá aspoň normálně. Tam ještě musíme dát teda světla. Bych mohla dát právě na ty, jakoby ty, cobblestone-ový. Hezky. Jo, tak to je... Dámy a pánové, toto je veliký luxus teda. Na to, jak je to malý, tak to je právě fakt dobře. Tak dobrý, tak to jsme mysleli, no a jak tam ještě ty dva, ty jsou úplně dokonalý, tak tam dáme světla na to. To by možná bylo pěkný, kdyby to byl glowstone, ty konečně zase to nebudem tuhle barvu. Ale je to dobrý, takhle jsem si to přesně představovala. Tam teda ještě akorát, jak je to okno, to je divný, takže nahoře bych to udělala klidně zase dvojitý dveře a znovu okno. Je to moje takový souměrnější. No to je luxus. Tohle se mi opravdu líbí, tak jo, takže se jdeme vyspát. Trošku to dodetailníme. Vezmeme si sklo, uděláme si ploty. Dřevo už asi potřebovat nebudu. Cobblestone-ový nějaký placky budu potřebovat. Hlavně ty ploty teda. Tak. Uděláme si teda asi nějaký ploty ještě. A jestli mi to bude stačit, uvidíme. Dobrý, tak jo. Kolik máme těch plotů? 12, to bude málo, tak ještě. Super, to jsem přesně potřebovala. Jo, 32, to už by mohlo vyjít, tady to si necháme, tady si dělám ještě nějaký teda půlky. To je málo ještě. Ještě a uděláme si teda ještě pár schodů. To by mohlo stačit. A ty nějaký máme. Tak super, takže to je takhle. A ještě možná bychom tam mohli něco vymyslet, uvidíme. Takže si vezmu nějaký svítilničky. Ježiš, já zase nevím, kde co mám, to je hrozný, tady to bude mít. Jo, super, tak to si vezmeme. Možná si vezmu tady nějaký ten, já nevím, jak to bude vypadat ten glowstone, no to bude hnusný, pardon, ale to bude fakt ošklivý. Vezmeme si toto, je... To jsem nechtěla vůbec. To mám připravený na jungle dřevo. Tohle ano, ano, to bude asi možná stačit, uvidíme. Třeba sklo jiný nemáme, tak si budeme muset poradit. Tak, to vypadá to krásně, tak jak jsem si přesně představovala. Je ta střecha právě udělá hodně, no, ta střecha udělá ten konečný detail a je to prostě jasný. Akorát škoda, že je zatím ta hora, že to se jakoby ztrácí, no, že to jako není, ale nevadí, vypadá to dobře. Mně se to teda, mně osobně se to líbí. A tamhle jsem udělala malinkou chybičku. Tam nesmí být jako, že nic, ale musí být ten vršek. A pak tady děláme ještě ten tunel, to se tam potom vytuníme. A to je ono. Dveře nemám, nemám dveře, nevadí. Šup, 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 šup. Šupy šup. Tak.
Au. Ty, já jsem střevo, je to možný? No já jsem má střevo. Já jsem na to přišla, já jsem prostě střevo. Prosím, jestli se neznáme, tak jsem střevo, těší mě. No konečně, tak. Je, jsem si to tam nějak... Tato, tak, to jsem přesně chtěla, takže jedeme dál teda. Co to dělá, proč to udělalo tohle? Nevím, co jsem zase udělala já nějakým špatným položením kostky. Tak. Tam bych nechal jenom vysoký strop možná. Jo, to už nechám jenom vysoký strop. Dobře, a opravdu se mi to teda líbí, jak to řekla. Je to tak, jak jsem si to představovala. Tak. To by bylo super, tak bychom tam dotuníme vevnitř, to jsem taky mohla udělat hned. Tu podlahu jsem si chtěla udělat, no, že ji dáme ze stejného dřeva, ale jak tam děláme schody, to jsem chtěla všechno vymyslet až potom. Nevadí, tak si tady uděláme jenom tohle. Takže šup, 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 a šup, aha, odmokla dvě, jo, tak se to uděláme vepředu, ať to máme hezké, a teď konce tady teda vysekáme ještě, to teda malinký, aha, tak to jsem přesně nechtěla, tak jo, no, tak to mám radost, já mám silk touch a to, mám, tak smůla. Dvě skla jsem si zbytečně rozbila. Budu se dát nějaký sklo sehnat. To se neseberu teď konc, tak. Nevadí. Tady teda vyrobíme ještě nějaký ty dveře. Pro začátek aspoň tyhle. Tak. O, super. No, ty kloustony by tam opravdu nebyly hezký. A tak on ty svítilničky, to jsem s nima chtěla myslet. Takže určitě jsem do každýho rohu. Vypadá, že to každou chvilku schoří, ale to nevadí. To ne. To ne. Tak. Teda se ještě podíváme takhle. Já něco myslela ještě tady. Je tady určitě taky. Tady. A tady. Tady. Šup, šup. Tady já nevím, to nechci dávat nahoru, to dáme takhle. Bude totiž stačit. Tak. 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 Tak to dáme nahoru. V těch zadních. Vidíme, aspoň to porovnáme, co jako vypadá líp. No, to je hrozný, tam jako je stožár, takhle to lepší. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. Ježiši Kriste, Teresko, ty jsi opravdu. Teresko, Teresko, ty jsi jediná oční. A jo. Ha, ještě jedno sklo, super. A každopádně si to takhle vyfotíme za bílýho dne. Jo, počkat, vydržte. Dobrý, já to vždycky si vypnul natáčení, já to vyfotí jenom černý flek a nic.
počkám, co to ještě vyfotíme takhle. Tohle se natáčení, to jako nějaký fotečky, ať vám to hezky dám než na Facebook, než bude dívat, se máte na co těšit. Jsem mrška, co? Jsem mrška, mrška. Jo, takže si dáme F1 se zpátky a tady teda potom uděláme ten tunel, který povede tam. Jo, a to jsem chtěla dělat stejně ještě, takže počkat, tak pak ji vyložíme. Si vykopeme, vyložíme. Zase schováme poklady. Který, možná jak máš vymyslet nějaký systém brány. Já Redstoneová královna teda, no. Au. Jsem teda šikovná. Šup. Šup. Co takhle s tím tady uhnout vedle? Au. Tak. Chci do tu hubku. Au. Jsem dost drsně to se mnou hnulo. Tady bych nějaké nějaký světýlko. To vypadá moc luxusně. Tak, abych vám řekla pravdu, tohle se mi opravdu líbí. To se mi povedlo. No, ale chtěla bych to nějakou větší. Jsem líná stavět velký stav. To je materiál. A nervy, ale tak jako dobrý, no. Tohle je pěkný. Ty se to bude teda vypadat mě, jak se dekonce tmí. Tady máme tu naši farmičku. O, tak to je právě hezky. Tamhle to je moc světýlek, teda vedle sebe. Tak dá spíš dvě nahoru a nechá tam ty dvě. Ale dobrý, dobrý, dobrý. Počkáme, jestli se tmí. Jak se stmívá hezky, to je dobrý. Hezky. Pára to opravdu moc. Tak to zase je fotí. Pěkný. Takže to se mi splnilo, takže jsem si udělala dnešní úkol, jak jsem si přála. Takže to je teda pro dnešek všechno. Nevím, jestli to byla nuda, nebo, ale mně se to prostě povedlo, takže já mám z toho hroznou radost a mám všechno pole hotový. Takže se uděláme takový hezký rozloučení s mojí čínskou budovou. Ty já to fakt právě luxusně. Tak jo. Bu kameramanka, Minecraftová asi. To je ale krásný. Ne, sranda. Tak jo, takže za mnou vidíte můj nový povedený domeček. Moc se mi líbí. A tady můj cihláček. Tam se mi taky moc líbí. Cihláček je takový typický domeček a tady to je taky typický domeček, ale pro Číňany. No, takže já vám popřu krásně s úsměvem. Doufám, že se vám tenhle dodělávací díl líbil a jeho výsledek. V příštím díle bychom mohli něco vymyslet, ale ještě nevím co. Ale asi potřebujeme dodělat ten sklad, takže musíme krmit krabičky, ať máme hodně kůži, když tak pojďme někam na krabičky, když mám prozatím mapu a nezabloudím. A doděláme si sklad a pak buď třeba ještě mě napadne nějaká stavba, třeba i kdyby vás něco napadlo, tak určitě mi napište, co byste chtěli, jak postavila. Dělám malý stavby, to vám říkám rovnou. Velký stavby bych dělala několik dílů, protože já nerada natáčím za kamerou. Já pak mám z toho výčitky svědomí. Ale docela pěkný, mně se to líbí teda. Tady něco smrdí, to byla nějaká sebechvála. Dobrý, tak se mějte, ahoj.